Do Liptáně, což je slezská obec na Osoblažsku, je možno dojet úzkokolejkou z Třemešné ve Slezsku anebo autem. My jsme auto zaparkovali na malém parkovišti u čísla popisného 313. Od tohoto parkoviště vede neznačená polní cesta. Z této cesty rozhledna vidět není, ale stojí vedle stožáru mobilního operátora, který je vidět na kopci. U směrovky zahneme doprava, za remízkem doleva a po chvíli dojdeme na modrou turistickou značku. Modrá značka nás dovede k lesu a po jeho okraji dojdeme k lavičce pod velkou borovicí, kde je možno si udělat přestávku. Posledních asi 200 metrů stoupání k rozhledně pokračuje v milosrdném lesním chládku. Dřevěná věž rozhledny Strážnice byla otevřená v roce 2003. Vedle ní na kopci stojí ještě kovový stožár telefonních operátorů. Rozhledna je celoročně volně přístupná a vyhlídková plošina je v 8 metrech. Nahoru se dostaneme po zdolání 27 dřevěných schodů. Při naší návštěvě byl poněkud opar a dohlednost tedy nebyla nic moc. Nejlepší výhled je do Polska, protože hranice je nedaleko. Dominantou severního výhledu je polské město Prudnik. Je vidět také hraniční přechod Bartultovice-Třebina a další okolní obce a osady. Za příznivého počasí jsou prý vidět také nejvyšší partie hrubého jeseníku. Truhlářské práce na rozhledně byly svěřeny firmě Františka Menzela, která prováděla tyto práce také na rozhledně Ježník na vrchu Vyhlídka nedaleko Krnova.